Ahoj, já jsem Mikuláš Tuček a vítám vás u prvního dílu třetí sezóny Blade Night Show. Zároveň se také jedná o díl poslední, protože za zhruba 10 až 15 minut nastane konec světa. Měl jsem vás rád. Grétě jsme zkazili dětství. V Evropě se rebelové proti vyhubení přilepují ke všemu možnému. Stovky vědců varují, že planeta je v hajzlu a my s ní. Většina z nás ale zůstává v klidu. Jak je to možný? Jak je možný, že u nás nekikne úplně ten nejzákladnější animální instinkt o sebezáchově a nerveme se o místo na Noémově arše? V dnešním díle se to zkusíme trochu rozebrat. Rozebereme si důvody a příčiny. No a pak bude konec, takže to bude rozbor vlastně úplně k hovnu. Možná znáte Ezopovu bajku The Boy Who Cried Wolf. Pokud ne, tak je o pasáčkovi, který opakovaně lže o tom, že vlci přepadli jeho stádo. No a když pak vlci skutečně stádo napadnou, tak mu nikdo nepřijde na pomoc, protože si všichni myslí, že zase lže. Lidé milují konec světa. Téměř žádné hlavní náboženství se bez něj neobejde. Přijde Ragnarok. Přijedou čtyři jezdci apokalypsy. Posledních 100 let nám má každých 10 let dojít ropa. Tohle je jenom výjezd z Wikipedie o predikovaných koncích světa. Ano, většinou jsou to náboženské predikce, ale mnozí z nás si třeba ještě pamatují paniku před začátkem roku 2000, kdy se změnou letopočtu měli skolabovat počítače a s nimi se zhroutit celá naše civilizace. Nestalo se vůbec nic. Výjima toho, že pár lidí na tom strachu slušně vydělalo. Podobně jako jiných pár lidí vydělalo v roce 1910 na prodeji antikometích pilulek, které měly uživatele ochránit před smrtícími plyny z prolétající Haleyovy komety. Zachvátil je neklid, tuší katastrofu. Pravděpodobně se srazíme s jiným nebeským tělesem. A co se stane s námi? Bez pochyby zahyneme. Po spoustě těch neuskutečněných předpovědích se tedy nelze ani moc divit, že lidé otupěli. Anglické přísloví fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me, zde sedělo jako česká prdel na hrnec. Jen málo kdo se chtěl na tu pastvinu jít vůbec podívat a zjistit, jak to je. Okay, man bear pig is real. What are we gonna do about it now, huh? Pokud jste někdy zkusili debatovat na internetu pod posty týkající se globálního oteplování, CO2, obnovitelných zdrojích a podobně, tak asi víte, že se téměř vždycky strhne chart war. Alarmisté i deniers po sobě začnou házet články a grafy, které mají podporovat jejich názor. Vyznat se v takové množství informací je téměř nemožné pro člověka, který si chce udělat názor a neobětovat tomu zbytek produktivního života. Jaká byla metodologie? Není znázornění zavádějící? Kdo za tím stojí? Kdo to platil? Jak je na tom zainteresovaný? Jak jsou starý ty data? Vemte si třeba již mnohokrát otřepané, 97% vědců se shoduje, že klimatické změny jsou skutečné a hlavní příčinou je člověk. Tuhle věc dal dohromady alarmista. Pak to debankoval v článku Forbes. Autor článku byl ale fanda fosilních paliv. 97% shodu uvádí momentálně na svých stránkách i NASA. Koho víc chceme jako vědeckou autoritu? Téměř okamžitě je ale toto sdělení NASA napadeno think tankama. Jeden z nich v minulosti udělil ocenění Václavovi Klausovi. Jak se v tomhle má kurva jeden vyznat? Poměrně hodně lidí se domnívalo, že není důvod k panice, protože řešení najdeme v nových technologiích. Lidstvo si přece v minulosti vždycky poradilo a mělo si poradit zase. Our sun was dying. We had to evolve in order to survive. So it was only when your world was threatened with destruction that you became what you are now. Yes. Well, that's where we are. You say we're on the brink of destruction, and you're right. But it's only on the brink that people find the will to change. Only at the precipice do we evolve. Já mám rád technologie, takže s tímhle pohledem jsem se dost totožňoval. Jenom jsem si teda neuvědomil, že jedna věc je přejít za desetiletí z tlačítkové Nokia na iPhone a úplně jiná věc je udělat energetickou revoluci a implementovat ji na úrovni celé planety. Našim dávným předkům trvalo miliony let, než přeřadili z jedničky na dvojku. To je z lovu a sběru na zemědělství. Další tisíce let nám pak zabral přechod ze zemědělství do průmyslové revoluce. Až ta nám konečně dodala dostatek energie na to, abychom se mohli množit jako králíci, dožít se produktivního věku, cestovat a mít doma v zimě teplo a v létě zimu. Vlastnit iPhone, nejnadupanější komp,
na kterým hrajeme stejně jenom Excel. A SUVčko pro manželku. Naše odhady, že další energetický přechod vyřešíme za pár let, byly přinejmenším riskantní. Možná si někdo myslel, že se objeví nějaká anomálie, která vše zázračně změní. Neobjevila. I když jedna taková energie tady vlastně byla. Čistá, výkonná, jaderná. Tu se ale podařilo Rusům a částečně Japoncům tak dobře zpropagovat, že se jí poté nikdo nechtěl dotknout ani regulační tyčí. Jdeme dál. Dalším důvodem, proč lidé zůstali nedůvěřiví, byl slušný výčet různých celebrit a elit, kteří po nich chtěli změny, ale sami se omezovat nehodlali. Mohli nám tisíckrát argumentovat, že jejich čas je drahý a že po světě prostě musí lítat tryskáčem, jezdit dvoutunovýma SUVčkama a mít se domů, ale s takovou argumentací je lidi oprávněně poslali do prdele. Bylo fajn, že někdo z nich občas utrousil pár milionů na záchranu planety, ale to bylo poměrově asi jako kdybych já poslal 10 litrů nějakýmu kmenu v Africe a pak jim z větrnicí v puse kázal o tom, že mají přestat lovit a jíst maso. Jak ukazuje nedávná historie, pokud chtěli celebrity za něco bojovat, tak by nejvíc věci prospěly, kdyby drželi hubu. V každé společnosti je vždy určité procento lidí, kterým bylo a je všechno u prdele. Je nutno si přiznat, že mají v hledačem pravdu. Naše planeta není nic výjimečného. Ve své podstatě je to jenom takový kousek šutru, který letí vesmírem. Planeta zachraňovat nepotřebovala. Byla tady miliardy let před náma a bude tady miliardy let i bez nás. Tihle lidi vědí, že sami by nový energetický zdroj nevymysleli a že absence plastového brčka v jejich kofole to fakt nevytrhne. The planet has been through a lot worse than us. Been through all kinds of things worse than us. Been through earthquakes, volcanoes, plate tectonics, continental drift, solar flares, sunspots, magnetic storms, the magnetic reversal of the poles, hundreds of thousands of years of bombardment by comets and asteroids and meteors, worldwide floods, tidal waves, worldwide fires, erosion, cosmic rays, recurring ice ages, and we think some plastic bags and some aluminum cans are going to make a difference? Takhle bych chtěl mluvit. George Carlin byl neskutečný vokální génius. No super, tak máme ještě chvíli času. Pokud jsem vám to ještě neřekl, tak vás mám rád, lidi. Začneme v Česku. Tady se našim zeleným moc nezelenalo. Před mnoha lety vtrhli na scénu pod vedením šaškovského dua Bursík Žak. Pozdější jmenovaná zanedlouho předvedla v show Jana Krause nesíš legendární stand-up výstup. Mnozí z vás si ho jistě pamatují. Ty ale biomase. Možná, že co je biomasa, nevíte ani vy. No ale když to nevěděla místopředsedkyně zelených, tak je to jako, no jako, jako kdyby k vám přišla pacientka, vy jste byl gynekolog a začal byste jí kundu hledat u sebe v šuplíku. No ano, jsem si perfektně vědom toho, že jsem právě před chvílí řekl kunda. A je mi to jedno. Zbývá nám už jenom pár minut a upřímně řečeno bych se nejradši vyhonil. Neudám to jenom proto, že za A chci tenhle díl dokončit a za B se bojím, že bych to nestihl a šel bych na onen svět rozmrzelej. Pokud zeleným v Česku nekvetla pšenka, maximálně tak řepka, tak venku to nebylo o nic lepší. U voleb se jim teda dařilo, to ne, že ne, ale co se týče využitelnosti těch obnovitelných zdrojů, tak to byla bída. Co to bylo vlastně za idiotský nápad investovat miliardy do větru a soláru? Energie, na kterou se nedá spolehnout, protože ten vítr, mrcha jedna kapitalistická, nefouká furt, jak by měl. Jasně, tahle energie má svoje využití, ale potřebujete k tomu mít podmínky. Ani na druhý pokus se heslo poručíme větru, dešti, slunci nekonalo. V Čechách jsme měli všude skurvenou řepku.
V Německu všechny snahy skončily fiaskem. Přechod na zelenější elektřinu je stál několik miliard eur. Jako výsledek měli nejdražší elektřinu v Evropě a spotřeba fosilního paliva klesla nepatrně. Sedlák by si asi řekl, pokud zapřáhnete 10 000 lučních koníků, tak nemůžete čekat, že ten povoz naložený ocelí pojede stejně bezproblémově, jako když ho táhne kůň. Singt mit mir, springt mit mir, grillen, spielen heute Nacht zum Tanzen auf, kommt aus euren Häusern raus. Nejelo to. Asi to opravdu bylo jenom wishful thinking. A nebo to možná chtělo víc času a peněz, ale kde se mělo brát a nekrást? Nebo nedanit, že? A teď si vemte, že takhle s tím zápasila čtvrtá největší ekonomika na světě, kde žili převážně vzdělaní, pracovití a bohatí lidé. Nelze se tedy divit, že mnoho lidí bylo pesimistických k tomu, že tahle změna by se mohla povést na úrovni celé planety. Nemoc SEB neboli Somebody Else's Problem zasáhla v posledních letech velké procento populace. Projevovala se tím, že jedna skupina obviňovala tu druhou. Američané a Evropané kritizovali Číňany a Indy za nekontrolovaný růst, protože ti přidrzlí idioti si chtějí žít jako my. Afričani to slízli za porodnost a lenost, americký a saudský tlusťoši za nenažranost, Evropani za kolonialismus. Teď už je to ale všechno jedno. Posrali jsme to. Končíme. Opona se zatahuje. Humankind is over. Měl jsem vás rád. 3, 2, 1... Tuček. Hej, Tuček, vstáváme. Je čas jít domů. Co je? Kolik je hodin? Hodně. Běžte domů. Vypadáte příšerně. Ty vole, já žiju. Svět neskončil. Kráso, já měl sen. Mně se zdalo, že jsem řekl Kunda na YouTube. Tak pokud jste to řekl, neměl byste se za to stydět. Kunda je krásný český slovo. Že jo? To je dobrý názor. Jak se jmenujete? Já jsem Honza Vonka. Honza Vonka. Honza Vonka. Teď bych čekal, že nám to jméno dá nějaký signál, že nám naznačí, prosvětlí tu cestu dál, že nám poradí, co v téhle krizové době dělat. No, tak to, co si myslel, blbě. Tak, jdem na jedno a uvidíme.